Asi tak jako každý dítě jsem kreslil, že? A dneska už tomu mám poučku od Cezana, který pravil, že kreslit znamená myslet, a rád ji předávám dál. A dokonce tím, že rád pracuji s dětma a často mám příležitost, zejména za hranicema, když je výstava na Šince, tak je většinou pozván do místní školy a třeba hodinu nebo dvě pracuje s těma žákama. To se je krásný zvyk, který nevím, jestli tady existuje, ale takže si vždycky uvědomuji to hloubku toho poznání, že kreslit znamená myslet, protože přesně člověk vidí děti, které výjimečně kreslí jenom v té škole, anebo děti, které jsou vykreslené, protože kreslí je doma. Mají doma prostě ty papíry, tušky, barvy a prostě okolí, kterým to umožní. Protože jsem zažil taky super bohatou rodinu, Mercedesovou, která prostě neměla tušku a čistý papír doma, protože to v tom designu toho baráku prostě nebylo, tak to tam nebylo. A dítě jejich v tom vyrůstalo. Takže jsem se doslova i naštval, protože přesně jako si myslím, že tohle je důležitý. To malování, no, to je dlouhá cesta, no, to je prakticky. V dětství se nějak zabývám, hodně mě bavilo kreslit, cokoliv jsem viděl, tak no pro mě to byla vždycky taková hra, už v dětství. Já jsem neměl hračky, ale mě stačila tuška, papíra a stačil jsem sám sobě, no, vidět nějaký pěkný věci a umět to nakreslit. A taky jsem třeba si dělal z reprodukcí kopie jako kluk. Když se mi něco líbilo, tak jsem si to obkresloval. Jo, a tím jsem se vlastně hodně učil i té kresbě. No. No a samozřejmě jsem šel jako spíš přes tu grafiku, přes tu kresbu, protože myslím si, že ta kresba je takový, to je zakódovaný, že jo. Ta kresba to je takový, jako bych řekl, kód z toho tvaru. No, pravda je, že barva je něco úplně jiného, že jo. To se nedá vůbec míchat kresba s barvou, což se děje v tom malířství, ale mě ze začátku spíš fascinovala linie. Jo, zachytit věci tak, jak je člověk vidí a co nejvýstižnějc nebo úsporným způsobem zkratkou dostat na ten papír to, co člověk najednou vidí nebo to, co tam chce dostat. No. Tak to musím odjet. Jak někam neodjede, tak možná ten den, že bych někde šel k matce na zahradu a tam bych dělal něco na zahradě. Jinak jak člověk zůstane doma, tak to vydrží hodinu a musí dělat. Nepřemaluju, musím to udělat znova. Sundám plátno a udělám to znova. Takhle, protože ty moje obrazy přemalovat nejdou. Jak jsou ty plochy čistý, takže když bych změnil trošku kompozici a chtěl třeba jiný pohyb ruky, nebo jiný sklon hlavy, nebo to, tak v tu chvíli by tam ta ruka byla znát, by se to tam objevilo. I když mi spousta lidí, nebo i ty výtvarníci, kamarádi říkají, ale o tom víš jenom ty, to jinak, když se na to někdo dívá, tak ten si toho nevšimne, ale mě to prostě vadí. Jak o tom vím, to už tam člověku se na ten obraz podívá a okamžitě to, jo, už je to jenom v tom, že to člověk nosí v sobě, možná, že by si to ani nevšiml, ale jak to nosí v sobě, tak to tam vidí hned a říká si, proč si ten obraz, to není ono. Tak já to sundám a napnu nový plátno a udělám ho. A nebo už ho někdy neudělám. Že se stane, že jak jsou nový nápady, nový myšlenky, tak se k tomu člověk no, někdy dostane třeba po roce, nebo někdy už se znova ten obraz neobjeví. No. Matematik, jak se dostane k malování, stejně jako kdokoliv jiný, a mezi matikou a výtvarným uměním je docela široký pole jakoby stejnocennosti. Je to obojí o strukturách, o věcech, které se opakují. Nakonec se to týká i hudby.
matematika, hudba a výtvarné umění mají spolu mnoho věcí společných, mnohem víc, než si normálně myslíme. Co třeba? V hudbě, i v matice, i v výtvarném umění jsou to posloupnosti, věci, které se opakují podle nějakého řádu. Jako velká kolečka, menší kolečka, nejmenší kolečka, nebo opakující se tóny, typicky třeba v Bachově hudbě. A v matematice jsou to taky posloupnosti zlořečené, které zná každý ze školy, geometrická, aritmetická, a existuje ještě několik dalších. No, Bohumil, já začnu asi maminčinými slovy jeho, protože on, když byl malinký, asi 14 let mu bylo, tak jeli na exkurzi první, protože se rozhodovalo, kam posléze půjde do školy, nebo co bude dělat, že jo, s ním. Takže jeli na první exkurzi jako se školou, když mu bylo 14 let, tak jeli do severních Čech, kde do jedné sklářské huti, kde prostě ho to úplně uchvátilo, jo. On, když viděl ty pece rozhaven a prostě tu práci těch lidí s těma píšťalama, jak tam vytváří ty krásné věci, tak se mu to tak strašně zalíbilo, že si řekl, ano, tak tady já půjdu a půjdu do školy, že jo. No, tak se vrátili zpátky domů, maminka říkala ne, protože on byl v té době strašně hubený, malinký strašně, jo. A tak maminka říkala, ne, to ty nezvládneš, to je strašně těžká práce. To tam ty nemůžeš být, že jo. No, jenže za rok teda Bohumil nastupoval do této školy učňovské, že jo, to do na severu Čech, do, no už mi to vypadlo.